Zdraví své kolegyně a kolegy knihovníky, jmenuji se na Wikipedii Květinka 48. Zdravím, jmenuji se Zuzana, pracuji v knihovně města Olomouce, mým zájmem je film a filmová tvorba. Pracuji teprve krátce, nicméně je to velice zajímavá a krásná práce. Pracuji také v Jihočeské vědecké knihovně v Českých Budějovicích a mým zájmem ve Wikipedii jsou kulturní památky. Na Wikipedii ovšem chybí hodně citací a také zdrojů, což by pro nás knihovníky nemělo být problémem je doplnit. Doplňovat je však mnohem snažší, než by se mohlo zdát. Jak na to? Pojďme se na to podívat. Si otevřeme nástroj Citation Hunt, což je lovec citací. Do políčka hledat téma dáme téma, které nás zajímá a kde dokážeme dále pracovat s citacemi. A najednou před sebou mám citaci, která nutně potřebuje zdroj. Teď už jen kliknu na tlačítko Chápu a do článku citaci doplním. Ale musím si ji předem vyhledat. Tak jednoduché to vše je. A máme to za sebou, je to velmi jednoduché. Ovšem, knihovníci a knihovnice, měli bychom mezi 15. květnem a 5. červnem doplnit každý z nás alespoň jednu citaci na Wikipedii a přispět tak do největší encyklopedie světa a ještě se dostat mezi první pracovníky, kteří umí pracovat s Wikipedii.